Ahoj, zdravíme z kloboučnictví Karlsbadhead, já jsem Michal, Saša a chceme vám tady ukázat dámský klobouk Dagmar. Je to klobouk od značky Meiser ze zimní kolekce. Klobouk je měkký a odolný proti vodě, proti sněhu a stejně tak je mačkavý, takže se dá zbalit. Máme ho v několika barevných variantách, modré, béžové, černé, červené a některé modely máme ještě s ušíma klapkama, což je skvělá věc, pokud vám je třeba v zimě jako zima na uši, tak si můžete nasadit ušní klapky a máte uši v teple. Klapky ti moc sluší. Miluji tě.